jsme na konci možná i bez zisku, je to. Jednou! Lukio! Prostě to všechno tady bylo i cash lagy. Nějaký slav, je to vidět. Natáč? Na zdraví, jo. Ať si natočí, kolik je to. A pak tady jednou ten záběr. No jo, vycházím to krát. No. Čau. Jako v názvu to říká. Teď bych stál tam, bych to jsem hodil. Když náhodou ustnu, tak bych si měl vidět. Musí točit v oči, no. Bude nějaký. Víte, nesmíme moc blízko. Tak, dobrý den. Já bych chtěl čtyři na první zápas. Ano, další zápas. Ano. A bude to 1760 korun. Vy jste vlastně přijel včera, tak jak to bylo za noc? Dobrá, perfektní, tady byla nálada veselá. Všichni teple v oblečení, že jo? Každý měl i nějaký ten teplný zdroj v tekutej. No, takže jako špatně tady nebylo. Kolik jste si koupil lístku? No to kolik oni dávají? Dávají 4 na osobu na jeden zápas, takže jsem si jich vzal 8. 2 na, tedy 4 na první zápas, 4 na druhý zápas. Jak si myslíte, že to dopadlo tím? No, tak jak by to mohlo dopadnout? Vyhrajem, tutově je zmydlíme a když tak se do nich ještě pustíme. Ne, já říkám jednu věc, no. Byli bychom všichni rádi, kdyby jsme tam vyhráli tedy na 4-0, ale bude to veliký boj a není nikde napsáno, že musíme vyhrát všechny zápasy. Oni budou bojovat tak jako my, takže je to sport a Může to být 4-0, může to být, já nevím, jinak, ale... No, může to být taky 2-2. A může se i stát, že ten Třinec to i vyhraje, to finále, to jako... To je sport takový, tak... Budeme dělat všechno pro to, aby to vyhráli naši. Jaké vlastně bylo to čekání? Ano, příjemný, já jako si nestěžuju vůbec. Počítal jsem s tím, protože jsem věděl, že velký zájem na to bude, o ty lístky, takže když jsem slyšel tady vedle, že některý, že přijdou, já nevím, den předem, už v kolik hodin, já nevím, v 8, tak jsem říkal, tak tady, abych to dostal, tak jsem sem přijel před 5 hodinou. Ale hned v zápěti za mnou už tady byli další, takže jsem byl rád, že jsem to ještě vystihl.